Takže jako vždycky pobereme věci. Pomůže vám vůbec teďka ještě alarm? Kam lezeš, kam lezeš, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, zpomal chlapku. A ty přestaň házet kraviny po mně. Jo ty šižiš, já už jsem myslel, že jsem tě zabil, hele. Rychleji, co umírejte. Dobrý. Šipy jsou vždycky fajn, tak jich pár použijeme. Mohl by si uhořet, hele. Fajn, super. To bylo lehký, ještě tam je chlapek! Super. A sakra, on může ničit prostředí tím kulometem. Dobře, budu muset přibíhat z krytu do krytu, hele. Dobře, tam na mě zatím nemůže vidět, jestli teda nerozstřílí tu zeď. Tomu se nevyšlo, hele. Ano, tak už by se musel trefit tou pistolí. Dobře, střílím, střílím, hro, střílím, jo. Sekundární tlačítko, dobře. Tak jsem to nestihl, no. Jsem nemačkal správný tlačítko. Tak znova... Tak a teďka zmačknout správný tlačítko, by bylo rozhodně fajn. Dobrý. Super, tak máme granátomet. OK. Je takhle to bude fungovat, dobře. Jo, ale nevybuchuje okamžitě po nárazu, dobře. Umři. Vy taky umřete. Někdy nahoře, dva tam jsou, fajn. Postaráme se o ně lukem. Skvělý. Jo, to nejsou součástky, to jsou jenom granáty, dobře. Jú, hele, mysl. Ano, brokovnice, super. OK, dobře, hro. Dobře, dobře. Dovednostní bod. Takže to můžeme hodit.
mapy byly odhaleny všechny vchody do hrobek a všechny lokace, OK. Tady odsaď mám jinak všechno, takže tady ani už nic nemůžu. Tvá vyčísláky umožní nést maximální možné množství munice, za efektivní zabíjení nepřijatel získáš bonusy. Díky za středinu, myslím, můžeš dále zaměřovat přistřel bez luku. OK, třeba tohle, to je jedno. Stiskem Shift uhneš a pak dobře načasovaným stisknutím F, když se objeví kruhová výzva, omráčíš nepřítele šipem do kolena. Dobře? Ještě zajdeme sem. Odstraně nutnost nabíjet střely po jedné, což zvyšuje rychlost nabíjení. Ničená rukodní možná lepší zacházení se zbraní. Ten hlavní zlepšuje funkci zbraně, což zvyšuje poškození. Blablabla, dobře, dobře. Upravené ústí hlavně nanese na vystřelený brok vznětlivou látku. Přidává alternativní palebný režim, který zužuje rozptyl broku a zvyšuje dostřel. Dej mě tohle. A tohle. To AKčko mám rád. Dobře, tak se zatím necháme takhle. A hra znova spadla. Uložili jsem mi aspoň ty vylepšení. No tak. Jo, je to tam dobrý. OK. Takže kudy dál? Jo, jasně. Patrně. To jsou granáty, jasně, já tady musím zničit tu zeď. Znovu se setkej se sám, OK? Pusím se. Dobře, doplníme si granáty, doplníme si munici, jestli nějakou potřebujeme. To jsou taky jenom granáty, to znamená, že můžeme pár vystřelit. Pokud možno se jí trefit. Jak to, že ještě žiješ? Koukni to už někdo, trvá vám to strašně dlouho. A nemůžu se trefit, dobrý. Je něco tady, náboje. Fajn. Au, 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 okej, hele, musíme se schovat rychlej. Dobrý. Už moc daleko na brokovnici. Dobře. A furt jich tam je hodně. Dobře, dobře, chlapku, vydrž chvilku, já si tady jenom poberu věci. Dostal se na lepší taktickou pozici. A ty mě asi zabiješ. Jup. Tak to mě zase tak nevyšlo, dobře. Tak pojďte. Jo, já už nemůžu víc ke kraji, dobře. Tak, tref se, prosím tě, dobrý. Jsem se chtěl trefit, než se schoval.
Že hlavně opatrně ani nezastřelí, neházej po mně nic! Ještě žiješ, jo? To byl šíp do hlavy! Zmetku! Neházej to, neházej to! Fajn, tak to hoď klidně, dobře no, už to udělá radost. Minulých tady bylo víc, jo, tady jsou. Asi nestojím v nejlepším krytí, vzhledem k tomu, že nestojím úplně v žádném krytí, ale co už. Au. Tady si pro mě chlapek, já se na ně počkám, pojď. Munice, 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 dobře. Bum. Ještě někdo? Jo, ještě někdo. Skrce, skrce, dobrý. Tady máte granát. Někdo zahřval, tak při trošku štěstí to někoho taky zabilo. Ne, to nedělej, to nedělej, já tady nechci umřít znova. To nebude stačit, tomu se dalo hodně. Fajn. Ještě někdo? Už dlouho jsem neviděl krabici se součástkama teda. Myslím, že jsem tamhle někoho viděl, ale teda nedal bych za to ruku do ohně. Jsem chtěl zničit to světlo, asi to nejde. Nebo jsem se jenom netrpěl. Dobře, hele, Laro, máme teďka tak trošku problém. Máme problém, máme velký problém, už jenom trošku. Skoč nahoru. Tohle bude špatný, jsem mě měl nejdřív postřílet. Dobrý, jak to dopadlo. Tohle nedopadne ale teďka dobře, jestli mě trefí tím kulmatem. Doplně zdraví, doplně zdraví. Teď mě to psalo, že mám vystřelit granátomet z pušky, otázka je kam. Tam asi ne, co? Jen tak chlap. Mám zničit tuhle zeď, nebo jak to funguje? Au. Teď přesně nevím, jak ho sejmout. Můžu tam jenom hodit granát? Jo, super. Fajn, to by bylo. Laura! Laura, climb over! Come on! Head for Roth, I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me, please trust me. Go! Takže běžíme někam daleko. Dobře, přebrodíme se tady. Můžeme ten oheň přeskočit, doufám. Dobrý. Jasně, tam se ale dostanu jak. Budu se zase tady vylíst, co? Nahoru. Vezeme nahoru, no, dobře. Jo, já musím tamhle nahoru a po tamtom provaze.
Dobře. Takže ještě jednou tudy. Aspoň myslím. Co děláš, prosím tě? Tak znova. Tak, je trošku doleva a nahoru. Dobrý, tentokrát už se to povedlo. Dobře, tak se toho lana nechytej. Tak to uděláme takhle. Tak je to tudy něco? Jo, jasně, dobře, už to vidím, tady se můžu vydrápat nahoru. Dobře. Vezmeme si granáty. A půjdeme tudy. Výbušniny, uteč, uteč. Uteč rychlejc. Dobrý, někam lezu. Že jsem skočil dobře. Já jsem se nechyt, já jsem se nestihnul. Dobře, takže znova. A hra nečekaně spadla. Dneska to je teda obzvlášť špatný. Dobře, takže znova. Já jsem totiž čekal, že se chytne za ty trámy nahoře a vůbec jsem se nevšiml tady ty bílý zdi. Ale no ta. Mně přijde, že někdy prostě skočí jiným směrem, než mačkám čudlíky. Protože tou dobou, co skočí doprava, jsem už doprava dávno nemačkal. A nahoru, prosím tě, tentokrát. Super. Dobře, takže budu muset pospíšit, ale. Jo, kanóny. Budeme muset utíkat, hele. Budeme muset utíkat hodně rychle. OK. To bylo akční. Dobře, lezeme nahoru. Dobře, vlez nahoru a běžíme. Tohle je hodně akční. Chytni se, prosím tě, nebo ne, dobře. Tohle je druhá možnost. Fajn. Zvedej se, musíme běžet. Tam tudy ale ne. A všichni teď umřete, protože jste idioti. Dobrý, už jsem se bál, že to minu. Dobře, lezeme. Hezky, chytni se, dobrý, nahoru, a teďka kam neskákej, dobrý, teďka skákej. Jo, já jsem omylem skočil a myslel jsem, že už spadnu dolů. Naštěstí to nějak vyšlo. Pojď, musíme lézt nahoru, lez nahoru, rychlejc. Nade mnou je stěna, za kterou se jde zaháknout. Která se rozpadá taky. Ono taky, co se tady nerozpadá teďka, že jo? No tak tohle mi nedělej, občas tady to lezení je divný. Přijde mě, že ještě vteřinu potom, co pustím tlačítko, ještě do toho směru prostě skočí.
rychlejc. Hele, to je docela daleko! Skoč! Požírný titulky. Do